Detko s babkou popíjajú kávu a babka vraví: Detko, nože, choď dole do pivnice zobrať nejakú fľaštičku. Vypijeme si. Dedo uteká dolu, vezme fľašu, pretrie rukávom a číta Koňak. Vezme hore. Vypijú si a zrazu to na nich príde. Urobia sa 1-krát, 2-krát, 3-krát, 4-krát, babka už len chrčí a pýta sa deda: Čo si to doniesol pre Boha za fľašku? Dedo zotrie celý názov a číta Kôňak nemôže: Dajte 1 lyžičku na vedro vody. Ahoj, Karle, jak žiješ? Ale Dodo, dobře. Čím se teď živíš? Ale prodávám Bible. Ty prodáváš Bible a to ti vynáší? Já, jasně, mám plné kapsy peněz. Vážně? A jak je prodáváš? No, normálně. Přijdu, zazvoním a popovídám: Dodo, dobrý den. Já prodávám Bibli. Kupte si je 1, nebo vám ji přečtu. Krásná dáma vkročí do lékárny, jde rovnou k magistrovi a hledíc mu přímo do očí klidně říká: Potřebuji kyanid. Lékárník se ptá: Na co pro Boha potřebujete kyanid? Dáma odpoví: Jdu otrávit manžela. Lékárník vyvalí oči a namítá: Pane Bože, nemůžu vám dát kyanid na zabití manžela, to je protizákonné. Přijdu o licenci. Oba půjdeme do vězení. V žádném případě nedostaněte kyanid. Dáma sáhne do kabelky a ukáže fotografii manžela v posteli s lékárníkovou ženou. Lékárník koukne na obrázek a povídá: No to je úplně něco jiného. Neřekla jste, že máte recept. Hej, bratum, neuveríš, čo sa mne včera večer pri sexe s moju Araňu stalo. Ona mi celý čas hovorí, že rýchlejšie, pomalšie, odzadu, z boku. Už som nemal na to nervy a hovorím jej: Milá moja, keď si taká šikovná, tá sa pojeb sama. Nazdar, ľudia. Muži vraj zrejú ako víno. Čím je starší ročník, tým lepší. Ženy zrejú ako slivovica. Čím staršia, tým väčšia opica. Otec ukazuje synovi starú fotografiu. Vidíš, toto je zo svadby, keď som si bral tvoju macer. Jej, hovorí syn, jakže tu šumne trimece za ruky a teraz še len non-stop hádace a kríčice po sebe. To máš tak, synu, rečuje otec. Aj boxere šebe pred zápasom podávajú ruky. Riaditeľ sa pýta svojho nového vodiča: Vaše meno? Milan, pán riaditeľ. Zamestnancov nevolám krstným menom. Vaše priezvisko? Zlatko. Tak môžeme vyraziť, Milan. Přijdou se rozšoupnout 2 manželské páry do kasína. Ženy si chtějí společně vsadit v ruletě, ale přemýšlejí, na jaké číslo. Jedna povídá: Kolikátky máš prsa? 2. Já 3. To je dohromady 5, takže vsadíme na 5. Vsadí na 5 a skutečně vyhrají. Chlapi si říkají, že je to dobrá metoda. Kolikrát po sobě se ti postaví, říká jeden druhému: 3krát, mne 4krát. To je dohromady 7, takže vsadíme na 7. Ruleta se roztočí, kulička běhá jako šílená a zastaví se na 2. No vidíš, vole, kdyby jsme nekecali, mohli jsme být v balíku. Chlop z Dzigany na blato príde ku bytovke a z posledných síl zazvoní na zvončok. Po chvíli še ozve ženský hlas. Áno, kto je tam? Haló, pani Zlatá, máte doma chlopa? Nie, nemám, hutorí pani. Ta nemôžete prísť opatrec dolu, či to nie ja.